Čus, já jsem Šuvirejka a dneska tady mám takový speciálnější videjko, ve kterém se podíváme na dva počítače od Dellu z řady G5. Konkrétně se jedná o ten G5 15 Gaming Noťas a tenhle ten pevný počítač G5 5090. Nedávno jsem totiž začal spolupráci s Alzou na mém Twitch streamu, který máte by the way popisku videjka. A oni mi právě půjčili tyhle ty dva počítače, za což já jsem strašně moc rád, že jsem si je mohl otestovat. Na streamu jsme je by the way i taky testovali, koukali jsme se na něco a jak všechno. No a dneska v tomto videjku se hlavně na ně koukneme, co a jak jakoby je na nich dobrý, jaký mají parametry a jak se na nich hraje a podobně. Jinak pokud byste měli zájem o ty dva počítače, tak dole v popisku je samozřejmě budete mít přesně Noťas i tenhle ten pevný počítač. Začneme tím Noťasem Dell G5 15, který, já bych se přiznal, docela dost mě zaujal a to se mi líbí. Tenhle ten notebook sobě skrývá 6-jádrový procesor Intel Core i7 z řady Coffee Lake, 16 GB RAM a zároveň grafickou kartu GeForce RTX 2060 s 6 GB. V podstatě, když mi už řeknete tohleto, tak si řeknu, sakra, to je hodně dobře nadupaná mašina. V podstatě s takovými parametrama rozjedete v podstatě úplně každou hru, která v dnešní době vyjde úplně hned a skoro úplně na nejvyšší detaily. Nebo spíš úplně většinu her na nejvyšší detaily. Zároveň v sobě má ještě 1 TB hard disk a plus 256 SSDčko. Což si myslím, že na hry úplně 1 TB nebo prostě těch 256 GB na SSDčku úplně ideálně stačí. Co mě ale fakt na tomto Noťasu zaujalo, je, že ten Noťas má Full HD 144 Hz IPS display, což je v podstatě taková technologie, že když se koukáte z jakýkoliv strany na ten Noťas, tak neustále vidíte přesně to, co na něm je a nemáte tam žádný odrazy. Což je prostě super. Rozhodně se to hodí, když jste třeba někde venku a chcete prostě na tom Noťasu hrát a najednou vám do toho úplně totálně trčí sluníčko a při normálních Noťasách by se vám to prostě odráželo a neviděl byste tam vůbec skoro nic, ale tenhle ten Noťas má IPS-kový display, který právě vám všechno právě ukáže tak, jak by to mělo být, i když tam prostě máte to sluníčko a prostě všechno možný. Zároveň i u tohohle Noťasu máte i snímač otisku prstu, což je tady, tady nahoře, jestli ho tam vidíte. V podstatě to strašně hrozně ulehčuje přístup k Noťasu, protože nemusíte tam při každý chvilce, když ho zapnete, zadávat vaše heslo do Windowsu, anebo nějaký PIN kód, prostě doma tam hodíte takhle jenom prst a hned jste prostě přihlášený. To je prostě super. Tohle to mi třeba u některých Noťasů prostě takhle chybí, já mám ještě svůj malý Noťas, který prostě mám sebou občas a tam mě to prostě chybí, protože furt to tam musím zadávat. V podstatě co si budem, ta funkce u mobilu je už hodně dlouho, takže jsem tak nějak očekával, že už by to konečně mohli začít přidávat do Noťasů a jsem hrozně rád, že u tohohle to zrovna je. Jediné, co mi tak možná trošičku vadí na tomhletom Noťasu, je, že reproduktory máte tady takhle zepředu dole, protože jsem tak nějak teďko chvilku koukal i nějak na něm na film a v podstatě tady ze spoda jsem měl právě reproduktory a jakož jsem ho měl na sobě, tak ten zvuk šel přímo jakoby do mě, což bylo takový trošičku nepříjemný, normálně klasicky u notebooku, když ho otevřete, tak normálně máte reproduktory tady takhle nahoře, což si myslím, že by možná bylo daleko lepší, kdyby to takhle bylo udělané. Ještě co bych tak možná mohl zmínit, tak tenhle Noťas má i aktivní chlazení ze spoda, jak si můžete všimnout, tady máte jeden větráček a tady máte druhý větráček, ono to moc nejde vidět, protože tam je to na tom nějaká folie ještě momentálně. A musím říct, že chlazení je u toho hodně dobrý. Ani jednou se mi v podstatě jakoby Noťas nepřehrál, takže paráda. A ještě jedna taková, jenom taková blbůstka, to je v podstatě, co musím říct, že se mně hrozně líbí, že to má, je to čtečka karet. Jo, tuhletu věc já využiju, protože já mám prostě občas natáčím z kamery, když jdu něco točit na VR-ko a podobně a jo, docela dost často to potřebuju a abych se přiznal, mám to jenom na jednom počítači a jinak to nemám vůbec, takže jo, aspoň to můžu využít na tohleto, to je super. Tak a máme teď si dáme takový menší test tohohle Noťasu, protože já jsem na něm udělal takovou menší nahrávku z Fortniteu, protože jsem si říkal, že jsem zvědavej, jak to tam na tom poběží na nejvyšší detaily, na Full HDčko, aby to mělo přesně těch 144 Hz, sorry, Hz, FPSek. A jsem na to fakt zvědavej. Pojďme se na to kouknout, jak to dopadlo. Takže jak si můžeš všimnout, momentálně jsme v menu, kde momentálně teda máme furt neustále stálejch 100 FPS nebo nad 100 FPS, spíš nad 100, protože se všimněte, furt to neustále skáče mezi 100, 110, co tak jako momentálně vidím,
A v podstatě už jenom teďko čekáme, než se momentálně připojíme do hory a za chvilku budeme skákat. Už jsme momentálně ve hře, takže si můžete momentálně všimnout, že FPSka máte nahoře vedle mapy, kdyby náhodou jste nevěděli, kde momentálně máte FPSka. A hra jede úplně krásně stabilně, což jsem hrozně rád, protože si vemte, že na Noťasu většinou bývá grafika trošičku downgradovaná než na normálně klasickým pevným počítači. Bývá to tak, je to potvrzený, takže to není žádný výmysl. A můžete si všimnout krásně na prostě nejvyšší detaily, to jede kolem 100 FPSek neustále, což je prostě paráda, nebo 90 až 100 FPSek, vidíte to, teďko má přes 100 FPSek, občas to má prostě kolem 90, prostě to je ohledně toho, jak se to prostě ta hra i sama o sobě načítá, takže to ani není jako daný prostě tím noťasem. Nicméně teďko uvidíte, což je asi to nejdůležitější pro mě, co se jako týče prostě jakoby toho těch Battleground her asi tak, že jak se vám bude načítat mapa, jak ten počítač to bude stíhat, to načítání té mapy. Jak si můžete všimnout, v podstatě když padáme teda dolů, tak momentálně teda stále máte nad 100 FPSek, což je parádička, co si budem. Je to fakt super, že v podstatě ten noťas to krásně zvládá úplně, jak to říct, načíst a nemáte s tím žádný problém, je to prostě paráda. Koukneme se na nějaký ten souboj, protože přece jenom tam je to taky trošičku rozhodující, přece jenom když máte nějaký ten souboj, tak většinou chcete, abyste měli co nejvíc FPSek, abyste proti tomu vašemu nepříteli byli prostě o krok napřed, aby on měl ten slabší počítač, aby se jemu to rychlejc, nebo pomalejc načítalo, pardon. A tady si můžete všimnout, že úplně to je v pohodě, furt stále máme kolem 80 až 100 FPSek. Krásně se to načítá teďkom, to je proti Stormtrooperovi teďkodu, úplně na pohodu. A v podstatě teďko, co vám teďko řeknu, že se mi tady teďkom, to je povedla fakt jedna dobrá hra, protože úplně bez problémů se mi to tady načítalo, jak to říct jinak. No a jo, teďko tady nemě teďko, někdo si zkusí mě dostat a uvidíte, jak to dopadne. Já si tady rychle hodím nějaký ty šildíčky a teďko na mě tady mám dojem, že někdo by měl skočit. Takže to bude zajímavý. No, teď už je to tady. Vidíte to, mám jen 12 hápek a už je tady. Už je tady, už tady mi skáče a úplně totálně na pohodu si ho tady zandám. Jak nic, protože mám dobrý FPSka, což je prostě to, co chcete. Takže jak jste si mohli všimnout, Fortnite na tom jede fakt úplně parádně, což je asi to nejdůležitější, protože v dnešní době fakt Fortnite úplně totálně jede jako furt. No a jo, za mě teda musím říct, že notebook je fakt dobrý a kdybych si měl asi vybrat nějaký noťas takhle herní, abych si na něm fakt mohl zahrát cokoliv, tak asi myslím, že tenhle ten noťas je fakt za dobrou cenu s dobrýma komponentama, asi bych do něj sám taky šel. Teďko už ale stop o noťasu, teďko si jdeme kouknout na tenhle ten pevný počítač od Dellu, taky z G5-kový řady, konkrétně teda momentálně model 5090. Tenhle ten počítač v sobě má 6-jádrový procesor Intel Core i5 z řady Coffee Lake, 8 GB RAM a zároveň grafickou kartu GTX 1660 Ti s 6 GB. Stejně jako u Noťasu, tak tady v tomto počítači máte taky 1 TB na harddisku a zároveň 256-kový SSDčko. Já si tak myslím, že prostě tahle to 1 TB plus 256 už je v dnešní době takový standard a mělo by to být minimálně v každém prostě počítači, protože to SSDčko je na ten start prostě toho počítače úplně totální ideál. Počítač je ve tvaru Minitower, což je to, že to momentálně malinkatý počítač, který má v sobě komponenty úplně totálně naskládaný, aby se to přesně do něj vešlo, ale zároveň tenhle ten počítač můžete úplně totálně v pohodě otevřít. Tady zezadu máte takhle dva malinkatý šroubky, který jsem už taky sám to zkoušel otvírat, je to úplně v pohodě a je to úplně totálně jednoduchý ty komponenty vyndat a můžete si tam prostě dát úplně co jiného chcete. Jako třeba například to, že třeba tady do tohohle počítače si můžete narvat maximálně 64 GB ramek, což to nemám ani já na svém hlavním počítači, to je fakt jako ranec. A nebo si tam můžete dát další harddisky, máte tam myslím, že až 3 sloty, což je prostě, hej, to stejně asi nikdo nevyužije tedy, ale ta možnost tam je. Jediná možná trošičku menší nevýhoda u tohohle počítače je, jak že si můžete všimnout, není tam mechanika. Ale tak co si budem, zase v dnešní době
mechaniku už skoro vůbec nepotřebujete, všechno co chcete, tak si stáhnete na internetu, ale někdo, kdo třeba má třeba pomalej internet, tak stejně si bude chtít třeba koupit nějakou tu určitou hru s diskem a bude si chtít prostě do toho hodit do CDčko. Jenže co si budem, v dnešní době už i když si koupíte nějakou tu hru, tak stejně vám tam většinou dají už jenom kód, abyste si to stáhli. Jo, CDčka už jdou do hajzlu, jo, je to tak. Co se mi líbí, i jakoby co se týče vzhledu tohohle počítače, je jak vypadá zepředu. Fakt musím říct, že ten vzhled toho počítače vypadá fakt dobře, zvlášť když ho zapojíte a zapnete, tak momentálně tady si můžete všimnout, je takovej pásek, jo, a ten když v podstatě máte zhasnuto, tak on se rozsvítí do krásný světelný modrý barvy a ozáří vám úplně celý pokoj, že se mi to fakt strašně líbí. Tohoto fakt je super. Fakt musím říct, že vzhled týhletý mini věže, týhletého mini tauru je fakt parádní. No a co se týče her a vůbec celkově to, jak na tom prostě běžej hry, tak musím říct, že s grafickou kartou 1660 jako se toho dá udělat opravdu hodně, za málo peněz. Konkrétně si můžeme zase znova kouknout na jeden takovej příklad, kde momentálně teďko zase jsem hrál Fortnite, aby jsme to mohli porovnat právě s tímhletím noťasem. Jak si už momentálně můžete všimnout, tak momentálně zase jsme v menu a momentálně já jsem to měl připojený na monitor, kde jsem teda měl maximálně 60 Hz, takže bohužel máme maximálně 60 FPS, takže neuvidíte přímo 144, je to trošku jako celkem jako mě to mrzelo, ale bohužel. Nicméně jdeme se rovnou tady to vrhnout, zase samozřejmě máte tady menu, nebo menu, hlavní obrazovku, kde máte krásně stabilních 60 FPS, úplně totálně bez problému. Nemusíte vůbec nic řešit a dokonce tam jako ani žádný jako problikávání nebylo, takže fakt ideál. Teď se už momentálně nacházíme ve hře, kde už momentálně tady teda běháme všechno možný a nemáme žádný poklesy FPS, což je úplně totálně mua. Kdo by sakra nechtěl tohleto, že nemáte žádný poklesy FPS. By the way, to jsem vám ani neřekl, hru hraju zase na nejlepší nastavení a máme to teda na full HDčko, protože teda jako jsem neměl jako nějaký lepší monitor, kterým to připojit. Takže jo, jdeme do hry. A jak si můžete teda všimnout zase na nejlepší nastavení, furt to stále jede na 60 FPSkách, zase nahoře vedle mapy máte FPSka by the way. A jede to parádně. Co si budem říkat, čušte na to, prostě jede to parádně, žádný poklesy, nic, furt stabilních 60 FPS. Takže za chviličku bychom měli vyskočit, teď už vyskakujeme a teď si můžete všimnout, že na začátek, než se nám to načetlo, trošičku tam byl menší pokles FPS z toho důvodu, že jakoby vypadnete, je tam nějaká jináčí animace, ale když si to všimnete, padáte dolů, načítá se svět úplně totálně v pohodě, nemáte tam žádný poklesy, nic, je to top. Je to top. Čušte na to. Žádný poklesy FPSek a to se mi prostě líbí. Já jenom tohoto právě zmiňuji, protože fakt jsem měl, si pamatuju, že ještě před rokem jsem měl problémy prostě s tímhletím načítáním na streamu a podobně a bylo to pěkně na prd, co si tak pamatuju. Já s tím měl strašný problémy, potom jsem si pořídil novější počítač a už to potom šlo líp. No a pojďme si teďko ukázat nějaký ten fajtíček. Mám tady teďko tady na začátku, co jsem teďko dopadnul, tak tady máte takovýhle fajtíček s nějakou holkou, která mám tady mi tady chce dostat, ale co si já pamatuju, tak já jsem jí myslím, že dostal úplně v pohodě. To jo, dal jsem jí úplně v klidu, protože samozřejmě klasický 60 FPS, že jo? A prostě musím říct, jako hrálo se mi to na tom dobře. Fakt se mi to hrálo na tom dobře, teď to tady klidně můžeme ještě přeskočit, protože tady jsem nějak lootoval, ale zároveň potom tam na mě naskočili asi 4 lidi, nebo 3, pokud se nemýlím, a vím, že jsem to dal úplně totálně v pohodě, když si toho teďko všimnete. Tady jsem ještě otvíral nějaký chesty a ano, teďko to tady po mně začali házet všechno a můžete se zase všimnout 60 FPS bez jakýhokoliv poklesu při tomhletom boji. Takže jo, já jsem v podstatě spokojený. Ano, máme tady dalšího kamaráda, všichni po mně jdou, úplně totálně všichni tady chtějí zabít a úplně v pohodě se je dávám, protože žádný pokles, žádný lag, parádička je to.
Tady bych tohle asi ukončil, protože v podstatě probrali jsme úplně totálně všechno o těch počítačích. Osobně teda musím říct, že jsem z nich nadšený, hlavně z toho Noťasu, teda abych se přiznal, ten Noťas se mi fakt jako sakramentsky líbí. A jsem hrozně moc rád, že teda Alza mi půjčila ten Noťas a pevný počítač na to, abych si je teda mohl vyzkoušet a co a jak prostě a říct vám o tom svý. A já to už v podstatě tady nebudu prodlužovat, takže asi tak. Ještě zároveň dole v popisku videjka máte odkazy na tyhle ty dva počítače, takže si když tak na ně koukněte, mrkněte na ně, musím říct, že fakt se mi líbí a jsou parádní. No nic, to bude všechno, uvidíme se zase někdy příště u dalšího videjka, konkrétně zase zítra, zase jako vždycky, a zatím se mějte, čus.